Zdravíčko, nacházíme se ve stromové farmě, o které jsem minule říkal, že se ji pokusím trochu zautomatizovat. Slyšíte slajma, který se tu právě urodil, takže ho zajdem plácnout mečem. Kolik má ještě dvě, jo, tam jsou vidět jeho srdíčka, že moc nemá. Pozbíráme, co se dá. A co jsem to říkal, že to půjdu zautomatizovat. Měl by tam jezdit vozík pod podlahou a sbírat věci, které opadají ze stromů. Už mám 50 XPček, už bych si fakt měl něco očarovat. Tak. Takže já, zároveň jste minule říkali, že teda mám točit i to kopání. Takže já budu postupovat tak, že rozkopu tady tu centrální část, jak jsem říkal, že z toho chci udělat centrální křižovatku. Tak to tu trochu prokopu, aby bylo vidět, co je kde vlastně, jak to tu na sebe navazuje. A tím si ujasním taky situaci s tou farmou, která taky navazuje na tuto oblast. A pak teda vyrobím snad ten vozík pod podlahu. Taková je představa. Tady totiž já si musím tady trochu ujasnit, pod tou stromovou farmou je slajmová farma. A slajmové se rodí do výšky 40, 37, 38, 39. Takže teď bych měl stát na 40. Takže tady není moc možnost, abych nevlezl, když to dám níž tu podlahu o víc, tak se mi tam začnou rodit slajmové, protože až do výšky 40 se rodí slajmové. Takže já bych níž už jít nechtěl, tudíž vláček bych položil tady, koleje, a pak bych tu farmu vybudoval o dvě kostky výš, celou posunul. Nebo ji dám třeba úplně jinde, ještě mi teď dochází, ale není důvod, že už tu mám takovou velkou díru vykopanou. Krumpáče už mi taky lehce dochází, ale to není problém, protože já jich mám docela spoustu do zásoby diamantových, co jsem si nakoupil od vesničanů už se silktačem například, s něžným dotekem. Takže dost řečí a budu kopat. Ještě mě napadá, jak to tady, abych pak mohl vylézt a tak dále. Co je tu v bedně? Nic, to je tu jenom tak zatím. Dobře, prostě to tu rozflákám a uvidíme. Uvidíme taky, jestli budu schopen kopat a mluvit. Jo, to je blbost kopat. Tam na tohle si vemu, mám štěstí. Protože mám něžný dotek, takže bych zbytečně kopal uhlí jako kostku, pak bych si ho musel zase někde položit a rozkopat ho tady tím krumpáčem znova. Takže to je trošku zbytečné. Takže bych to vykopal rovnou štěstěvým krumpáčem. Tak. No, vždycky začnu něco mluvit a pak se nechám unést něčím, nějakou odbočkou, takže naposledy jsem asi říkal, že uvidíme, jestli to ukecám, to kopání, protože tam není moc o čem mluvit, že jo, to je taková monotónní činnost, kterou moc komentovat nejde, tady rozbiju tu kostku a tady rozbiju tu kostku a pak to tady tu kostku ještě. Takže to stejně asi trochu pak se stříhám, uvidíme. Ale můžu vykládat o filmech, seriálech, co sleduju a takové věci. Takový ten trošku videolog styl, či jak se tomu dneska říká. Videoblog možná. Blog. Nevím. Nesleduju to až tak, tuhle scénu. Jak se mu říká, maják. Kolik mi tak asi zbývá? 395 kopnutí ještě tady tím krumpáčem. To by šlo. Neprokopu se k tomu majáku? Asi ne. Bude trošku jinde, než si myslím.
Tady bych tu, no, stěna je tlustá, to má 3 kostky. Ale asi bych to zrušil. Ať to tu vynikne. Budu mít spoustu hladkého kamene, protože to kopu tím něžným, jak jsem říkal. A už mám díru. Jasný. Jo, tady to jde dolů, totiž dobře. Jo. Tady je odbočka, pak k tomu majáku, ten je ještě daleko. No, to bude zajímavé. Se mi to tady propojí. Bude tu ve vzduchu chvíli portál. Přemýšlím, co bych začal o seriálech. To je kulturní povídání. Ale zjišťuju, že taky je docela problém vůbec dělat dvě věci. No, zjišťuju, to samozřejmě vím, ale narážím na to teď, že je problém dělat dvě věci najednou, kopat tady rozbočku a zároveň přemýšlet o seriálech. Takže si myslím, že to stejně jsem si to měl promyslet před začátkem. Ten schodek bych si tu asi nechal, že? Přece jenom, jak to tu je, tady to zrušíme, podíváme se, jo, aha. Jak to tu je propojeno vlastně všechno. Dveře zruším. Tak, tady se jde někam nahoru, takže tady bych to celé prokopal a spojil, když se tam jde někde nahoru, tam bude nějaká dutina. Jo, tady je to, že to chci celé propojit nějak. Tady se chodí pak taky někam dál, kam se tu chodí, oj, daleko. Daleko a dokola a dolů. Dobře. No, to bude hodně kopání. Vypadnou dveře? Ne, teď vypadnou dveře. Jsou tu všude crafting tables, které jsem možná ani nikdy nepoužil. Postupně si tu ničím torčky. A nepustil jsem si stopky, tak nebudu vědět, jak je to dlouhé. Ale ono to bude dost dlouhé. Takže a tady je taky vidět ta železnice, takže tady by se to dalo nějak celé propojit. Ještě nemám představu. Budu kopat tak dlouho, až představu získám. Teda ta železnice, tady se jde dále. No, musím vyřešit to, že to má různé výšky. Všechny ty chodby a místa. Tady bych to celé taky zrušil. Kopu, kopu. Tak jo, takže právě jsem se například dodíval na seriál, který se jmenuje, jak ono se to jmenuje, no já to vím, ale teď nejsem schopen roztočit mozek, když mozek přemýšlí nad tím, kam kopnout. Musím to přestat na to myslet a zapojit ten proces, který vyhledává jméno seriálu. Seriál se jmenuje, jo, nemůžu to vůbec roztočit.
Jmenuje se... Je tam agentka Keenová. Tyjo, v takové okno. Fakt. Okno jak svíňa. Jak to tady vypadá? Tady se taky někam jde nahoru, co? Tady mám na to udělané schody. Tohle nevede nikam, to je jenom díra. Aha, tady je, jo, tady končí moje stromová farma. Tu je hodně členité a zmatené. To bude velký projekt kopací. Měl bych asi zatím, abych mohl začít s tou stromofarmou, tak bych měl nejprve nějak jí vlastně obkopat. Ono je tady, v téhleté části. Seriál se jmenuje Blacklist. Už jsem si vzpomněl. Je to taková detektivka. Nebo jak to říct, všem ne klasická. Ne nějaký detektiv, ale spíš FBI a podobně. Agenti. A docela zajímavá, zamotaná. Kdo nechce slyšet začátek prvního dílu, tak teď začne přetáčet. Na začátku přijde chlápek do ústředí FBI a nechá se tam zatknout, protože je jeden z nejhledanějších zločinců. A když ho zatknou a začnou ho vyšetřovat, on tam sám dobrovolně vlastně přijde a nechá se zatknout. A když ho začnou vyšetřovat, tak jim oznámí, že má, je to prostě nějaký slavný jakoby zločinec, který pro jiné zločince zajišťuje služby, dalo by se říct, takový chlápek, co umí zařídit všechno. A on jim teda poví, že má seznam velkých zločinců, kteří jsou tak dobří, že o nich ani třeba FBI neví. A nabízí jim, že jim je pomůže pochytat tady tyhle zločince. A samozřejmě něco tím sleduje nějaké své zájmy a my nevíme, jaké pořádně. A celé se to vyvíjí, každý díl je o ten seznam, to je ten blacklist, a každý díl je o dopadení jednoho člověka z toho blacklistu. A je to takové docela zajímavě záhadologické, zamotané. Hlavní vlastně záporák celou dobu, už je to nevím kolik dílů, už možná druhá série vlastně, nebo která druhá asi. A my celou dobu jako diváci pořád pochybujeme, jestli je to vlastně záporák a jak to s ním je a proč, co je to ten, proč ten seznam, jak ho má vytvořený a blablabla. Moje oblíbené blablabla. Takže doporučuju seriál Blacklist. Tady je nějak světlo, ne? Ne, není. To tak jenom vypadá. Dám si tu torčku, torček moc nemám. Když si zmáčknu F7, tak díky tomu NEI to ukáže, kde ještě potřebuju dát světlo. Abych neplýtval zbytečně pochodněma. Takhle to tu vypadá. Tak já si myslím, že tady kopat už moc nebudu a dostanu se do té stromofarmy přece jenom a začnu řešit ji. Protože tady prostě se musí ještě hodně kopat, než se z toho vyloupne nějaká představa o tom, kudy všude tu vedou ty cesty. Takže a zase slyším slajma. Další se urodil. Au. Slajmoši, kostičky, nechte toho laskavě. Všecko to vyzbírám. Tak, slušné.
Takže než tady vykynožím ty stromy, tak vás pozvu do kreativu, do kreativního režimu, kde si vyzkouším teda, jak to s tím vozíkem je, ukážeme si základy a zároveň tam se pokusím vymyslet, jak budu ten vozík vykládat. Takže vzhůru do kreativního režimu, račte za mnou. Vítejte v mém kreativním světě. Tohle jsou pokusy se spawnerama a zombíkama v nich. Tady je džuzna vyrobená v MC editoru. Další pokusy. Vypadá to efektně, teče z toho lava a voda. No, ale to nás nezajímá. My chceme nějakou trošku rovné místo. Suché místo. Tady to samá voda, se dívám. No a ještě zaprš. Kde si můžu pohrát s vozíkem? Nevadí, zkusíme to třeba tady. To je v celku jedno. Základní princip. Mějme podlahu. Ne, udělám to jinak. Nejdřív položíme koleje. Koleje, mám to česky, co? Tak to bude asi koleje česky. Dáme tam samé napájené koleje, obyčejné koleje, mohlo stačit, a na napájení těch kolejí použijeme tohle. Takže dáme si tu kus kolejí, pim, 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 jedou koleje, tady dáme napájení a napájecí koleje. Tady dáme druhou napájení a napájecí koleje a nevím, jestli stačí takhle, jestli to bude automaticky jezdit tam a zpět. Uvidíme, ještě potřebuju vůzek, počeský vozík a chci vozík s násypkou. Což se vyrábí tak, že spojíte vozík s násypkou, prostě easy. Takže ten chci. Ten tu nasadím, když do něho šťouchnu, začne jezdit. Mohl by, že? Tam a zpět. Jo, dobrý. No, a když opatro víš nad tím vozíkem, ten vozík má výšku 1. I když má tu násypku, tak se vejde takhle přesně. Tak. A když tu nahoru naházím věci, použijeme třeba znílové maso, tak vozík jak pojede, jo, viděli jste to? Ne, ale on to se sbírá i z okolí. Se sbírá to tady. Jo, šup, a je to v něm. Sbírá to opatro výš, přes podlahu to zvládá a zvládá to sbírat i do vzdálenosti, myslím, jedné kostky, to už bude moc daleko. Tohle už nesebere. Tohle je těsně. Jo, tam to sebere, to se spojili dva. Jo, ani tyhle nesebere. Musí to ložit tady na té kostce, hned tohle už sebere. Mělo by, ne? Musí to být ještě těsněji, dokonce nebo je plný. To je další možnost. Zastavím ho, nezastavím ho. Tak se do něj zkusím. A není plný. Jo, ale se sbíral to. Každopádně nás nezajímá to okolí, ale umí sbírat i z nějakého těsnějšího okolí. Tohle by mohl sebrat. Jo. Ale hlavně teda umí skrz podlahu nebo strop pro něj sbírat věci. Takže takhle bude jezdit vozík pod tou podlahou stromofarmy. A bude přes tu podlahu sbírat věci, které opadají. Ale co potřebuju teď vymyslet je, že když to bude to v podstatě taková nějaká, že to bude cik-cak pod tou podlahou a bude jezdit do kruhu, to ještě musím vymyslet, buď bude jezdit do kruhu, nebo bude jezdit tam a zpátky, jako je tady ten případ. A vždycky, když to jednou objede, tak na jedné té straně se zastaví a ty věci, které nazbíral při té jízdě, ze sebe vysype. To je jedna varianta. Ta je taková víc možná složitější, techničtější a podobně. Aha, to nejde takhle. Teď spadne, jasně. Můžu ho vzít nebo něco s ním, nemusím ho rozbít, dobře. No a teď jedna z možností, jak to z něj ty věci vytáhnou, je násypka. Když tam dáme 3 násypky vedle sebe například. Ještě to uděláme, máme bedny, nemáme, ale já můžu dát, jasně, já tam dám
Vezmeme bednu. Bedny jsou tu, nejsou, bude to bedna, truhla, nebo bedna, truhla. Vezmeme spoustu truhel. Dám si truhlu sem, do hlubiny. Nad ní dám hopr, který do ní bude mířit, a ostatní hopry namířím, že jo, do něj, tak. Na ty hopry už můžu položit koleje. Aha, ale musím se shiftem, jinak se podívám do hopru. Tak, znovu tu dám vozík, akorát, že teď ho roztlačím. Dobrý, tak už jezdí. Jo, ty napájené koleje ho vždycky urychlí. Vždycky ho urychlí směrem od stěny. Když prostě vedle té napájené koleje je kostka, tak ta kolej vždycky urychluje opačným směrem. A v bedně nic není. Nahážeme tady ty... Počkám, až odjede odsaď pryč. Jo, nahážu je tady, on to sebere. A jak vidíte, jak jede přes ty hopry, tak oni ho vysávají a všechno to jde sem. Takže to by byla taková jednoduchá varianta, jak by to šlo udělat. Jezdil by v podstatě dokola a někde v tom kruhu by byly hopry, které by ho vykládaly. Když tam bude jeden hopr, on stihne, nevím kolik stihne jeden hopr při jedné jízdě vytáhnout z toho vozíku, ale určitě ne všechno. Ještě mu tady hodíme, si vezme 3. A bude to tam asi, jak bych si to změřil. No, to je v zásadě jedno. Proto několik hoprů za sebou, aby ten vozík vysáli. A já přemýšlím, že by to stačilo tedy takhle, že nebudu vymýšlet složitější systém, který by ho na konci vždycky zastavil a vyložil. Ale udělám to prostě takhle. Bude tam jezdit, půjde dokola, jo. To bude stačit. Proč to dělat složitě? Jo, nemusím to za každou cenu dělat složitě redstone-ově. Dobrý. Tak jo. Takže jdeme zpátky a já to zkusím. Tam budu si muset vyrobit koleje a hopry a tak dále, ale železa mám teďka hodně díky golemům. Takže no problém. Takže jdeme zpátky do survivalu, se tomu říká, že jo. Tak jsme zpátky a tady to tím pádem všechno vyvraždím, vytrhám, vyničím a nechám tady jezdit vozík a dívám se, že tím pádem k těm, tady to zruším, ten vchod k slimům a budou tu jezdit vozejk, to bude jezdit. Taska, no, jestli se tam nebudou, ale neměli by, jestli se tam nebudou pod podlahou rodit příšery, jako třeba baby zombies nebo pavouci. Ale myslím si, že oni se na kolejích nemůžou spawnovat. Uvidíme. Nevím, zkusím to, protože tam není kam dát osvětlení, protože tam budou všude jezdit ten vozík a koleje, takže tam nemůže nic, žádné torčky se tam nevejdou na stěnu. Takže to tady vykopu, tohle a ještě tohle, když to zatím vlastně není až tak podstatné. Tím pádem tady bude tma asi docela, ubírá mi to z té sekiry něco, když mám 602 a seknu a mám teď 602, dobrý, takže můžu sekirou rozbíjet. Neubírá mi to z její životnosti. Takže tady taky ještě dám, ať je to prostě celé... No jo, vlastně další věc je, já jsem to chtěl celé rozšířit, že jo, protože ty břízy potřebují vzdálenost 5 kolem. No to ještě... To se ještě uvidí, kdybych tady... spadl jsem do vlastní díry. Rozšířit, no. Robátko, holátko. Takže... Kdybych to tady celé ještě posunul, ta obrovská stěna vykopat, to bude psycho. Kdybych řekl, že raz, dva, tři, čtyři, pět, tady bych dal břízu,
tak mám ještě dost místa, co raz, dva, tři, čtyři, pět. Bříza prostě musí být pět od kraje. Blíže u sebe, samotné stromy můžou být u sebe blízko, tak bych to musel dát nějaké takové dvě řady, to by šlo. Jo, bříze, druhá bříza, která roste vedle, bříze nezavazí, ale stěna, která je blíž než pět kostek, tak ta způsobí, že ta bříza nevyroste. Dub, myslím, že ten potřebuje méně místa. No, na tohleto sbírání je to právě, čemu se chci vyhnout, čekání na ty, až to všechno opadá. Momentálně to stejně sbírat nemusím, protože těch sazeníček mám dostatek. Ale když bych je dlouhodobě ignoroval, tak časem mi dojdou. Ale já si teď půjdu vyrobit koleje. A budu jich potřebovat asi tak kolik? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Krát. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Kdyby to bylo 16, tak je to 400 kolejí. Protože 4 krát 25 je 100, 16 děleno 4 je 4, 4 krát 100. Předpokládám, že to nejste schopni sledovat, takhle takové divné počítání, abych taky nebyl schopen, kdyby to někdo jiný počítal, ale je to tak, je to 400 kolejí. 400 kolejí, 64 v jednom steku, to máme nějakých 5, zhruba 6 až 7, 7 steků kolejí, 7 stohů, 7 krát 60, jo, to by mělo stačit. No, to bude slušný záhul, jinak tady to je, jo, chyba, 1,8 čisté, 1,8,1 už to nedělá, ale 1,8 má chybu s paprskem majáku, zase si uděláme nevolno, vertigo. Tak, no, železo tady jsem nazbíral, já tu mám celé železné bloky, tak jo, vyhážu si, ať mi nezavazí tady ty hladké kamení. Vezmu si dva steky železa a uvidíme, kolik to hodí kolejí. Když si takhle dáme, to nejsou koleje, když si dáme koleje, tak koleje se vyrábí 6 želez a 1 tyčka, 16 kolejí. To je v pohodě, čili víc kolejí než želez. Takže nebudu potřebovat 7 steků železa na 7 steků kolejí. A tyčky, takže si musím vyrobit hodně tyček. Hodně tyček, všechny tyčky, 36 tyček, to je 36x16 kolejí, to by mohlo stačit si myslím. Takže teď zkusíme ďábelskou fintu, když je to zobrazené, tak dám shift otazník a on mi to tam všecko nahází. Takže 21x16 kolejí teď by měl vyrobit, což je nějakých, že jo, 200, no, pojďme, chudák, uf. Slušné, jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest steků a 16, takže skoro to mám. Takže ještě trošku kolej, ještě budu potřebovat, jo, teď budu potřebovat ty napájené, protože ty urychlují ten vozík, jinak by mi tam nejezdil. No, to už není taková sranda, tam už je zlato, ale tak rudy je easy, ale zlato. Zbyly mi ještě nějaké tyčky, ještě 15. Tak jak jsem na tom se zlatem. Farma na zlato, ta je taky v plánu. To ještě bude. Ta se dělá v nedru, tím, že se farmí tam ti prasáci, jak se jim to říká. A z nich padají zlaté nugety. A ze zlatých nuget se pak skládá zlatý ingot. Takže zkusíme, jo, a rudit budu potřebovat. Takže když bych si chtěl udělat napájené koleje, kolik mi hodíte? 3x16, to bude 18. Zkusím, uvidím. Ty rozestupy jsou nějaké minimální nutné. Taky budu potřebovat vozík a hopr. Hopry si myslím, že mám. Já mám bez takové, já mám koleje tady, výborně, ještě z minula. Cool. Mám tu nějakou násypku, nemám, ale mám tu vozík. Vozík se mi už nevejde, takže zase něco by měl vyhodit, jo, například tady ty
a ty slimy padají z mobů, takže se dávají sem. Tak. Ještě něco se můžu zbavit, dveře a tak, ale ty tam budou asi, ale zatím se jich zbavím. Mám 11 dveří, slušné. Tak a jdu to zkusit dolů vyskládat. Skočíme si. Skočíme si víc, než jsem chtěl. Takže tam půjdu teď vyskládat ty koleje. Tady se můžu podívat, dvě ho urychlí na max a pak to stačí jednou za docela dlouho se dívám, takže to je mohlo být v pohodě těch, dostám je slime, že bych těch urychlovačů nemusel potřebovat extra mnoho. A jak udělám tedy ten, udělám takový šup, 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 cik, cak, bych to udělal. S tím, že pak někde skončím na jedné straně a poté se vrátím, abych to uzavřel do kruhu, aby vznikl kruh. A jelikož nevím, na které straně skončím, tak si to musím spočítat. Odsud půjdu tam, zpátky, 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 půjdu tam. Takže to mi nevíde, že? Já potřebuji, abych skončil zase zpátky a mohl se vrátit tam. Takže já přece jenom to budu muset rozšířit ještě o jeden. A tady asi ne, radši spíše tady tímto směrem bych to měl. Celou tuhle stěnu dopryč. Ale zatím nemusím celou stěnu, protože mi jde jenom o ty koleje. Takže zatím mi stačí, abych je to mohl položit jenom takhle na výšku dvou si to rozšířit. A tím pádem, pokud dobře počítám, by mi to mělo vyjít. Uvidíme. Já to zatím položím jenom z těch kolejí, z těch obyčejných, neurychlovaných. A pak nahradím ty. Takže tady začneme a pak nahradím některé z nich těmi urychlovacími. A zavazíš. Ty taky. A další slime. Nebo to je ten samý, že? Já jsem tam pro něj nezašel. A teď půjdeme takhle, jo. Bude to cikcak, no. Ale s tím, že tady, ano, tady se vlastně vrátím. Tady to nemůže být. Tak to... Spojí se to? Nespojí. Musím to teď tak. A teď nevím, jestli... No, to jo, sice. Jo, aha, dobrý, takže tak, jo, to by bylo ono. Tady už si to teda předchystám. Jo, mělo by to skončit zde. Tak, došel první stek kolejí. Tak to. A jedem dále. To teď bude prostě stavění kolejí ve velkém. Jo, jde o to, aby ten vozík prostě kompletně pod celou tou podlahou projel, každou kostku se sbíral. Další věc je, že tu trasu musí ujet za 5 minut, protože 5 minut je doba, za jakou to, co spadne na zem, zmizí, despawnne. Takže do 5 minut musím projet každé místo, jinak hrozí, že tam to něco, co tam spadne, ztratím, přijdu o to. Jejda. No, vidíme, jestli se tu zjeví nějací potvoráci. Protože teď to nebude moc světla, ale snad jsem dostatečně blízko, aby je to blokovalo. Oni můžou 23 nebo 24 kostek ode mě, velikost té místnosti 25, když jsem jí měřil. Takže to by tak nějak mohlo vyjít, že se tu žádný neobjeví, protože jsem příliš blízko. Doufám. To je matematiky, co? Přitom to jsou všechno celkem jednoduché kupecké počty. Jeden. Pak tu postavím rovnou ten vozík asi s tím hoprem, s násypkou,
pro případ, že by třeba obyčejný vozík jezdil jinak než ten násypkový, takže radši přímo ten, jo, vypadá to, že to jde, tady se vrátím. Akorát teď, když to rozbiju, z toho vyletí spousta, ale místo mám, to se mi vejde. Takže rozkopneme a se sbíráme, nevejde. Aha, nevejde. Tak bednu postavím zatím někde tady, podivně do vzduchu. Třeba sem. A odložím si, co nepotřebuju. Tak, takže pokračujem. Vyjde mi vůbec kole, možná to nevyjde těsně. Ale vlastně zas ušetřím tím, že tam dám ty aktivační koleje napájecí. Ale jo, to vyjde, to by mohlo. Ano, 16, ale jo, to by mohlo, ne? Yes, tak. Takže mám obrovské kolejiště. Kde bude dokola jezdit? Kde dáme první aktivační? Je v tom nějaká logika? Řekněme, že bude vyjíždět odsud ten vozík. Tak bych mu to dal, ale pod ty aktivační ještě musím dát redstone nebo vypínače. Protože se musí napájet, že jo, redstone. Abych ušetřil, tak bych tam mohl dát vypínače. Redstone je škoda, sice ho mám asi dost. Takhle vypínač, jak se dělá? Vypínač se dělá z cobblestoneu. Jo. Páčka. Dělám si jich všech 12. Řekněme. Tím pádem tady to ještě rozbiju, tak sem dám páčku. Si dobře nemůžu. Nemůžu, protože tam teď nedám kolej na páčku, že jo? Blbost. No jasně. To nemůžu. Aha, takže přece jenom, no, já tam budu muset dát ty redstone asi. Napadá mě něco, tady na kraji by to ještě šlo, že od páčku bych dal tady někde z boku, ale tady uprostřed, až budu dávat kolej, tak jednak ji musím položit na nějakou pevnou kostku, takže pod tím musí být pevná kostka a ta kostka může být napájená, no to... Sice může, ale musí být takzvaně silně napájená, aby asi napájela ještě i tu kolej. Já myslím, že použiju ty redstoneové kostky, pro které si tím pádem ještě skočím nahoru. Což je tím pádem spotřeba 9 redstoneů na jednu takovouto pozici, protože kostka redstoneová je 9 redstoneů, že jo? Celá ta, jo, tady si skočím vlastně, proč ne, vždyť je to super. Hopla. Au. Tak, takže kostky. Jo, a ty hopry jsem si neudělal. Slyším pavouka. Jo, tady, jasně. Pojď. No, jsem se vzdálil už na příliš velkou vzdálenost, dokonce creeper, no, tak to mě nepotěšil. Aha, já mám naštěstí odrážecí meč, takže ten dobrý. Uf, pojď pavouku, pojď. Nejdeš? Nebuď tam nahoře, pojď dolů. Teď jdu ještě praštit toho, teď se mi tu zase někdo zjeví, jak půjdu praštit ty, aby nás tu nerušili, no vidíš. Aby nás tu nerušili ti slizáci tím zvukem, ale hold. Takže páčky mi zůstanou na něco jiného, ty nepoužiju. Tak, takže tady dám teď, jo, napájecí kolej, která svítí, že je napájená. No a zkusíme, čekat vozík, já jsem si bral vozík, ne, dal jsem ho do té bedny, tady ho nemám a tam z bedny nahoře si myslím, že jsem si bral vozík, že tam byl a že jsem si ho bral, nebral a nemám ani železo, tak půjdu ještě jednou, tentokrát pro vozík. A když už tam budu, tak si udělám i pár těch hoprů. Teď zase až přijdu zpátky, tak tam zase budou příšeráci, protože jsem se vzdálil. A tady jsem viděl vozík. Co? Jo, je tu. Já jsem měl plno asi, já už jsem ho nemohl vzít. Další výhoda tady teďka hopr není stejně, tak nic ne. Další výhodu vám nepředvedu. Ale vezmu si, zase začal pískat náš kotel, takže já teďka na chvíli přeruším nahrávání a počkám, až dopíská a mezi tím si udělám
hopr a další věci. Tak kotel už dopískal. Tak jsem zpět. Vyrobil jsem si potřebné věci. Mezitím se mi tady zase nakvartíroval creeper. A dělám si experiment s vozíkem. Mám ovšem podezření, že jsem četl něco o tom, že vozík se chová nějak jinak podle toho, jestli je naložený nebo ne, že čím je naloženější, tím jako menší má dojezd. Takže uvidíme, já to zkusím, anebo jo, já ho naložím vlastně, to bude asi tak, nevím, moc věcí tu nemám, které do něj můžu naházet. Řekněme, že aspoň tak, a teď ho trošku šťouchnu, aby se dostal na urychlovač a podíváme se, kam dojede zhruba. Jo, dokonce i zatočí. Takže já bych další urychlovadlo zkusil dát před zatáčku. Tím pádem bych ji spotřeboval, kolik jsme říkali, že jich tu je, nějakých 16, že? Takže bych pak spotřeboval 16 napájených kolejí, ne, dvakrát tolik asi, možná 32 spíš. No, takže jak to uděláme? Zkusím šetřit co nejvíc. Takže bych ho dal třeba tady. Aha, díra. Takže tu dáme napájecí kostku a urychlovadlo. Teď ho zkusíme vrátit zpět, on by měl přijet tady. Já si ho tady, nebo ne, aha, to nestačí, tak to vypadá, že zatáčky ho zpomalují. Já si ho tady zkusím zastavit, tak a už jede. Uvidíme. No, to dost pomaluje, co? To bude trvat. To sice ho tam teď urychlí zase. Tak toho dáme radši asi, že bych to dal teda sem přece jenom. Tady dáme obič. Co nebudu potřebovat teďka dlouho, asi lopatu snad. Takhle. Budu to zkusit znova. Počkat, ne, ne, toho posílám dopředu. To je vlast, já chci opačně. Stůj, vrať se. Myslím, že ty zatáčky budou zpomalovací. Jeď. Tak, tady už to urychlí. Tak, teď jsem ho tam poslal a já bych dal asi další, jo, to už vypadá celá slušně, další bych dal asi někam sem. No, jak se dívám, tak ani ne. Takže spíš někam možná zde. Tak jeď zpátky zase. Tak jeď, bude dlouhý proces. Ale asi to nebudu dělat úplně celé takovýmto způsobem, jenom si trošku ty vzdálenosti teďka odhadnu. Že bych dal, to nebude stačit asi co, tady doprostřed všude. Tak zkusíme dát sem další. To nevím dokonce, jestli musí být vedle sebe, asi jo. Nebo další možnost je tam dát dvě za sebou, že jo, kole. Ale nevím, co chci šetřit, jestli koleje nebo redstone. Asi spíš koleje, protože ty jsou ze zlatem. Redstoneu je dost. Ale koleje zlaté. Tak to zkusíme takhle nějak. Bude
to taky hlásíte, tak bude otravné trochu, ale tady stejně nikdo nebývá. Takže kdybych to dal takhle, kde je? Já už přejel dozadu. Pes štěká, asi slyšíte. Tak a teď kam dojedeš? Budou ti stačit ty prostřední, asi ne. Teď ho to urychlí, teď ho to znova urychlí. Teď ho to zase urychlí. Co říkáš, bude ti to stačit? Bude, no, ale je to tak těsně. No to není totiž moc uprostřed. Ale to by nemělo, jo, mělo by to vadit, tam je pak delší trasa, jo. Takže to celé ještě posunu někam zhruba sem, odhadem. Vypadá to, že by to takhle mohlo projet celkem úspěšně. Takže já bych teď zkusil dát, nebudu to dělat přesně, nebudu, dám to někde zhruba doprostřed. Zkusíme takhle. Bych tady nasázel všude ty. Dělám to rovnou velko způsobem. Šup, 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 šup. Takhle nějak. Co říkáte, když to teď tady pošťouchnu, tak by to mělo dojet už nějak na konec. No, to docela ujde. Tato varianta. Takže já bych posunul všechny takhle. Přišel jsem o koleje, no asi, nevím. Jak jsem to chtěl. Tam moc nejede teda. Zajímavé, to vypadalo podivně, podezřelé. Já to tady udělám tak, to jejde, oni se to uzavřeli. Mezitím zajímavě. Že tak to ty z toho vypadnou ty věci a já spadnu dolů ke slajmům. Tady se dá ještě stále vylézt, no už moc ne, takže budu muset jít na okolo. Jsem si tady to rozkopal celé. Takže tady teď vyskáču zpátky do stromofarmy. Pokusím se tady opravit tu podivnost. Tady zkusím dát ještě taky to tež. No to už je lepší. Vlastně, teď se nám tu zase rozčílí psi. Jo, tady tyhle si vemu, aha. Někdo zazvonil, no tak musíte vydržet. Budu tu teď chvíli čekat na zvonek. A venku na návštěvu. Tak, takže takhle, tohle si zase vezmu zpět. Dobrý. Zaklepem to kamením a položím tam koleje. OK, vypadá to OK. Jo, vozík jsem rozbil. Takže si ho nejdřív zase spojíme, aby vznikl vozík s násypkou, že prej. Šťouchnu ho sem, dám do něj nějaké zatím odpadní věci. Já nevejdou se další, zkusíme šťouch. Jeď, urychlí se tam někde uprostřed, ještě to pomůže zatáčet a teď už bys měl jezdit.
co říkáš. Jo, to vypadá docela... No, není moc tam přesvědčivé na té straně. Teď se to bude kňučet, protože panička odešla. To jsou podmínky. Jo, vypadá to, že to projede celé a že... Mám ještě urychlovač a že to bude rychlejší než nějakých 5 minut, za které to musí všechno se sbírat. Ještě mi zbylo 8 nebo 3, 3 asi, že? 3 urychlovadla, tak uvidíme. Ale jo, já myslím, že to projede. No a tady teda můžu zakopat někde, tady bych udělal, počkám, až to objede, jestli, tam to nevypadá moc, nakonec mu to vyjde, ale si mu teda pomůžeme, jo, a už jde dokola docela slušně, takže tady bychom mohli třeba dát, bych mohl dát ještě jeden pomocný kolej. A tady bych dal teda ty hopry. Tady bude hopr, který bude mířit, řekněme, že bych tady dal, mám bednu? Nemám, aha. Tak tam dám teďka teda kostku zpátky a do té kostky bude mířit hopr. Je to tak. Teď jsem asi zavadil. Takže takhle bude hopr a do něj budou mířit další, dám tady zatím řekněme 4-5 hoprů, ať nežeru. Ty už budou mířit do toho existujícího. Jo, já jsem teď ten vozík otočil na opačnou stranu, že jede. Tak, jo. Už jde správně, ne, vrací se. Tak já už čouchnu zase opačně. Šup, ne, to je hovat. Zastav se. Tak vidíš, a jeď. Šup, tak. Jo, teď ho ty hopry asi zároveň vysají. Ne, to jsem nechtěl. Au, chtěl jsem se pojet do hopru, jo. Takže stihlo to jenom těch 14. Přestože to celé přejel, tak to toho moc nevysálo. Ostatních by nemělo být nic, protože z nich se to všechno přesunulo do toho, tady do toho prvního. No. Možná tam bude muset být velká řada hopru, aby se to všechno vysálo, co vozí. Nebo se to vysaje při dalších jízdách, to vlastně nespěcháš, tak to se uvidí, to pak se vyzkouší, až to bude celé. Ještě to chci teda důkladně nechat jezdit, než postavím podlahu nad tím, že jo, o jedno, abych pak nezjistil, že mám problém. Ale zdá se, že to celkem jezdí už. Kdyby to nechtělo jezdit, tak to můžu ještě, jo, už to jede a teď to zase pojede přes ty hopry. On to přes ně jede možná příliš rychle. Takže bych mohl tuhle tu věc dát třeba až spíše jinam. Už neslyším, zastavil se, ne, jede úspěšně, dobrý. Že bych tady dal dvě za sebou. Což nemusím dávat vlastně ten, protože ty napájecí koleje se umí napájet. Myslím až 8 jedním směrem, že stačí napájet jednu a ty až 8 navazujících, nevím teď, neberte mi za slovo, že to je přesně 8, bude napájených taky. Takže tady se to teď urychlí a přitom přes ty hopry násosky, nebo jak se tomu říká, násypky,
přes ty násypky to pojede pomalu, aby to stihli co nejvíce vysát. Jak to tu vypadá? No, tak uvidíme. Jo, teď to bude. To je ta poslední, ne, ještě asi pojede okruh, že jo? Jo. Teď až se vrátí, tak tam to urychlí na těch dvou. A jde o to, jak moc mu to vydrží. Teď je urychlen, teď jede furt dost rychle, ale je to tak, no, že tam dojíždí. Už je prázdný, nebo ještě ne? Tady furt nic není, co? Kolik toho sobě máš? Ukaž. Jo, ještě tam je docela dost. Pravda je, že taky tam byl celý stek, takže to bude ještě trvat. No. Jo, to jsem nechtěl, jsem mu chtěl uhnout a málem jsem mu skočil do cesty. Já myslím, že bych to tak zatím nechal. Další věc, která se tomu dá udělat, je ještě, že se tady dají pavučiny na to. A ten vozík se vlastně do nich chytne a zpomalí. Ale myslím, že zpomalí tak, že jakoby nepřijde o tu svou hybnost, takzvanou, o tu energii, kterou se pohybuje, takže jakmile z těch pavučin vyjede, tak zase pokračuje normální rychlostí. Akorát, že pavučiny se, myslím, sbírají nůžkama, na které se musí dát silk touch. Což vlastně pro mě není problém, protože já mám knížky od vesničanů se silk touch kouzlem. Takže bych to tady zpomalil, jo, to by se dalo. Ty pavučiny by tu byly, to by mělo jít. Já myslím, že jo, že to tak můžu nechat a že můžu začít dělat podlahu. Akorát jakmile se jednou ten vozík zastaví, tak se pak k němu dostat to bude horší. A otázka je, co to udělá, když se ten vozík, že ho pojede, bude někde těsně před tím, aby ho to popohnalo, už pojede dost pomalu. A já se odloguju, ukončím hru, pak se do hry zase vrátím. Tak jestli ten vozík bude pokračovat nebo zůstane stát, to ještě tam můžou být různé takovéto ošklivosti. Ale doufejme, že to takhle bude fungovat, no. Já teda začnu tady prostě tvořit. Ještě si tady si neudělám, co? Já tam nevyskočím nijak. Jasně. To je sranda. Když bych si tady postavil ty kostky. Aha. Tady budou kostky, že? Takže bych si tady dal kostku. Tady bych zrušil tu věc a takhle bych začal stavět tu podlahu, abych se tomu vozíku už nepletl. Pod kola, jo, no, tak to jsem pracně, možná to se bere vozík, pojede kolem ty koleje, by mohl. Krumpáč zbývá 136 kopnutí, ale ono tam je nerozbitnost 3, takže ve skutečnosti těch kopnutí je ještě o něco víc, protože ne vždycky se to kopnutí započítá. Tak funguje ta nerozbitnost. Tam je ta louča. To všechno padá dolů a to všechno by měly se sbírat případné vozíky. Nemám kámen. Asi tady musím udělat přístup k těm hoprům vykládacím. Kámen je zpět, koleje jsou zpět, louč je zpět a už jak projíždí, jo. Takže dva kameny všeho všudy stihl sebrat při průjezdu. To je chabé. Jo, už je tu další, tak. Uvidíme, až zase projede, tak se podívám, kolik se tam objeví. Myslím, že dojde na ty pavučiny.
tam projel, že jo, už teď jde do kola, jo. Takže co přibylo v Hoprech? 5, takže 5 kusů se z toho vyloží. Což ono těch sazeníček neopadá moc, listí nepadá, že jo, listí mizí. Nějaké to dřevo většinou stejně seberu při tom sekání sám, ale ne vždy. Takže já myslím, že to stejně pomalu postupně tam zvládne během těch 5 minut, než to zmizí. No, to vlastně pozbírá během těch 5 minut a pak má čas, může jezdit dokola, jak dlouho chce, aby postupně se vyložil do těch hoprů. Takže já myslím, že to bude dostatek pro dnešek. Nepostavím to ještě celé, budem pokračovat, když tak příště, nebo už tady tu podlahu, že jo, ta už je logická a jasná, takže tu už dostavím, to nemusíte vidět, budu pokračovat celou tu místnost prostě za podlažím. A pak si to předvedem, jak to funguje, vysadím stromy, ještě asi zvednu strop o jedno, nebo jak to vychází, 1, 2, 3, 4, 5, no, myslím, že jo, že nějakých 6 nebo 7 je ta výška nad stromama, no, původně to bylo tady a teď ubyli vlastně 1, 2, jo, bylo původně, výška pro stromy byla 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, jo, je to tak, a já mám 5, že, jsem říkal, 1, 2, 3, 4, 5, takže ještě 2 vrstvy ze stropu odkopu, aby ty stromy měly dostatečnou výšku, kam můžou růst, a hotovka. Já myslím, že jo, že to udělám mimo kameru. Uvidíte výsledek. Princip je, myslím, jasný. Tak se mějte.